No, nazdar skupino. Zrovna teď máme debatu s Andreou Centauriem a Kuďou o méněcennosti černé rasy. No, tak si myslím, že Centaurie, který tomu věří, a je to znalostmi takový méněcenej rasista. A nějak nás o to moc nepřesvědčuje. Jo. Já se Černochů zastávám. A kdybych se jich nezastával, tak by byl velice nečestný člověk. Protože já jsem s nima prožil hodně času, hodně na jachtě a v armádě. A někteří z nich byli moji velice dobří kamarádi. Čili byl bych dost nečestný, kdybych se přidal k tomu, že bych je pomohl. U mě Černoši jsou dobří a špatní, že? Že Černoši z getta a tak dále, nestojí za nic, o tom nemusíme debatovat. To všichni víme. To vidíme na televizi dost často. Ale že existuje celá nová generace inteligentních, schopných a pracovitých Černochů, o tom se moc nepíše. Moje manželka je míšenka, kreolka. Je napůl černá a napůl bílá. A její táta byl nějaký Francouz kreol. Tak já vždycky říkám, že ona je kreolka. Ty ženské smíšené rasy jsou většinou velice krásné a moje manželka to potvrzuje. Tak jsem na ní velice hrdý. Dokončila vysokou školu, studovala žurnalistiku, stala se seržantkou v americkém letectvu a tak dále a tak dále. Její rodina, to byste čuměli, co je to za schopný lidi. Ne všichni, jo. Taky má v rodině černou ovec. Ale, no, například, abych dal jeden příklad, tak dcera manželky tety zrovna dostudovala a získala PhD, PhD, je doktorkou nějaké vědy, ani to přesně nevím. Je to mladá holka a jezdí si v Hummer, jo? Tak na ní není nic neúspěšného. A její další strejda v Biloxi, Mississippi, má svůj biznis, a je to zámožný člověk. Má hezký barák, má hezký děti, jeho kluci, oba, jeden studuje umění v New Yorku a ten druhý už jsem zapomněl, odkud je, ale taky dostudoval vysokou. Ve skutečnosti já jsem na ty při jeho graduací oslavě jsem v Biloxi byl. Když doštudoval vysokou. No, taky já jsem chodil do školy, když jsem byl v Mississippi, tak jsem jeden semestr tam chodil jelikož jsem to měl jako důchodce zadarmo, tak jsem tam chodil na vysokou jeden semestr. A byl jsem ve třídě, to bylo v Mississippi, kde takových 80% studentů to byli Černoši. A můžu vám říct, že ta mladá generace, že jsou to lidi chytré, že mají dobrou představu o světě kolem nás a tak dále. Čili já vidím tu budoucnost dost dobře, pokud tu rasou
pokud to nebude, pokud nebude uvesla nějaký blbec, jako byl Obama, jo, který vlastně tu rasovou nějakou nenávist tak rozdmíchal, že zrovna teďkon s tím Black Lives Matter a s takovýma skupinama jsme trochu zrovna v prdeli. No ale tak to u nás chodí, jo. Všechno se časem takhle vyrovná a dobře to dopadne s Amerikou. No ale nechci to zase moc kesat a udělat to dlouhý, myslel jsem si, že udělám tuhle tu poznámku. Tak ahoj, mějte se dobře. A nakonec do té sprchy se ještě dostanu. Nazdar, bando!